Zděšení. Zděšení, pak přemýšlení a pak jsem se musel k tomu nějak postavit. Takže jsem se postavil, takže ano. Jestli mám představu, co mě čeká? No, asi to nebude moc jednoduché. Čeká mě dialog s protřelým hercem, konferenciérem a chytrým člověkem, takže to nikdy není, bych řekl, perspektiva pro mě tak radostná, takže uvidím. Tak mě by asi zajímalo, jestli ho to baví, to, co dělá, protože jak jsem v poslední době vzhledem k tomu, že mě lidi upozorňovali, že budu v této show, tak jsem poznal nespočetně lidí, který to zajímá, který se na to koukají. A proto ta otázka je taková, jestli ho to baví, protože by bylo škoda, kdyby ho to nebavilo, že ty lidi by přišli o dobrou zábavu. Jsem měl velkou trému a něco přišlo, já nevím, co kolem 2:30 a to ze mě spadlo. Se divím, jestli to je zlé znamení, nevím.